nechci. A že nebudu mít třídnictví. No, že se pak odehrálo to, že obrazně mě nabídli místo jinde úplně mimo školství. Takže já jsem odešla ze školství ve svých kolik to bylo, 50 nebo kolika, do úplně jiné profese. A všichni říkali, no ty jsi se úplně zbláznila, ale tak jako bylo to docela fajn, já jsem dala, že se dostala do světa. A pak jsem dělala až do 64 jsem teda pracovala do 60 v té firmě a potom ještě 4 roky jsem dělala učit do Břeclavy a do Zlína, ale ne na plný úvazek. Takže vlastně do důchodu, když půjdu ve 4 to se ještě dá. Ne, je to, no tak potom jsem odstěhovala jsem se zpátky na svoje rodné, rodné. Já jsem rodem z Valašska, ne tady z Hané, nebo to, ale bydlím v podhůří Hostinických hor, tam máme zahradu chaloupku. Já tam teda hospodařím zemědělsky, protože mě to strašně těší a baví. Zatímco moje sestra je vystavený městský typ, takže mě se pořád domlouváme, prostě už se mám v Holešově, mám malý byt, tak tam můžu klidně bydlet. Ale já jsem nejradši v té zahradce, že tam nejdu. Tak my máme, sestra má vnučku, 4,5 roku, tak vždycky říká, babička vaří v kuchyni a teta Kája, ta se hrabe v kořínkách, ta vytrhá. A taky, jak tady byla řeč o těch úmrtí, a takhle jsem si vzpomněla, ona se teďka hrozně zabývala myšlenkou, jak to, když někdo umře, a jak to bude a pořád. A tak teďka chodí a říká mi teďka, Kačko, ty umřeš, já říkám, já vím, to všichni, ale nic si z toho nedělej. Po tobě, místo toho bude malá holčička nějaká a to bude jak umřeš jako vlastně ty. A já jsem říkal, Sajko, už musím umřít, teďka říkám, ne, to ještě bude dlouho, tak to asi já každý prostě si musím na to zvyknout, že to tak je. Tak asi tak to víc, jako, no tak já jsem, co jsem mohla, nějaký do ciziny, kde se dalo to poznat. Pokud teda jsem měla nějaký penízky, že no, takže tak asi to bylo nic moc, žádný takový to. Jo, co je teda pro mě neštěstí veliký, mám velký problém s očima, takže já teda vás vidím, ale tak nějak, že bych viděla přesně to nevidím. Takže já jsem prostě musela přestat si, jako, nemůžu číst, já jsem si schovávala knížky na duchu, to je fajn. Teďka mi zhánějí všelijaký čtení a něco teda se upoužím. Prostě nevidím dobře, no. No ale co, každý máme něco, že jo? Vy jste ještě ale máte to prostě doma v rodinách, kde teda důchodci mají takový problém. Tak jsem důchodce a mám těch 670 let, co jsem já rozumím. Snažím se, co dá. Jak to jde? A o vás se doufám taky něco dozvím. A jak to udělat? Někam si mnou a povídám něco.